Čuse dráce je tady nový video, dneska tady mám Davida, bude to teda video s Jiroška a moje celebrita. Davida možná znáte z televize. Možná. Možná. To už je dlouho. Je to dlouho, no, ale já jsem to znala, to už 10 let možná už to bude. 10 let jsem tam pracoval a teď je to 5 let, co jsem odešel z televize. Tak a já tady nemám Davida kvůli jeho hvězdné kariéře, ale kvůli tomu, že vlastně žije v takovém netradičním uskupení, říká se tomu duhová rodina, kdy vlastně on a jeho partner vychovávají dvě holčičky. 22 měsíců jim je? Teď už 23. 23, už jim 23 měsíců, tady to přepočítám. A máme tady zase připraveno 5+5 otázek. Kdybyste měli nějaké další otázky, tak můžete Davida kontaktovat třeba na Instagramu, anebo mají svůj YouTube kanál Dva tátové. Odkazy budete mít dole všechno pod videem, můžete se podívat, jak to vlastně funguje. Tak jo, tak kdo začne? Tak začni, ty jsi dáma. Dobře, no. Tak jdeme na to. Davide, takže má první otázka. Davide, když jsi býval mládě, nějaký ten teen věk, základní škola, vždycky jsi jako představoval, že budeš mít děti? Ne, já jsem vlastně jako mládě teen věk, když se budeme bavit třeba o věku 18 až 25, Tak jsem vlastně v tu chvíli žil velmi krátce ten svůj vyautovaný život a ještě vyautovaný jenom před některýma lidma, protože jsem neměl potřebu některým lidem to vůbec sdělovat. Takže ne, na rodinu jsem nepomýšlel, myslel jsem si, že to vlastně ani nebude možný technicky, abych se stal tátou, když nejsem na holky. Takže jsem k těmhle variantám přemýšlení se dopracoval, až když jsem poznal svého partnera Michala, se kterým teď vychováváme holky, a my jsme společně potkali jiný kluky, který už čekali právě díky náhradnímu mateřství syna s náhradní matkou. A ti nám to začali všechno převyprávět a my jsme jako fascinovaně stáli s otevřenou pusou a koukali jsme si a říkali jsme si tenkrát, wow, tak ona vlastně jako nějaká cesta k tomu existuje. A to pro nás bylo jako velká věc, velký otevřený oči a hrozně nám to pomohlo, protože jsme si řekli, tak my vlastně můžeme být rodina, my vlastně můžeme dát odpověď těm našim maminkám, který, když jsme doma řekli, že jsme na kluky brečeli, že nebudou mít vnoučata, my to můžeme udělat a tady tohle je cesta. A proto já jsem vlastně otevřený i k takovýmhle aktivitám o tom mluvit veřejně, protože si myslím, že je spousta kluků a holek, který to řeší, který by se chtěli stát rodiči a třeba to mají úplně stejně jako my před lety, že vlastně neví jak, tak my se jim snažíme pomoct a říct jak. Takže to, že se stanu táta, to byla otázka až mých, řekněme, jako třeba 8, 9, 20, 30 let. Dospělý rozhodnutí. Ano, ano, dospělý rozhodnutí, uzrálý. Dobře. Tak jo, teď jsem teda na řadě já s otázkou na tebe. Mě zajímá, pokud máš chlapa? Nemáš chlapa. A pokud bys ho dlouho nemohla najít, což jako chápu, že pro holku je těžký najít jako slušného heterosexuálního muže, který bude živit rodinu a bude dobrý milenec a partner a všechno, tak pokud by se to nedařilo, protože vím, že to pro ženy je těžší, než pro Českou poštu doručit třeba balík do ruky, rozhodla by ses někdy třeba, nebo uvažovala by se o tom, že by si byla single máma? Já už jsem nad tím přemýšlela už jako dlouho, už třeba, nebo 5 let určitě, tak jsem si říkala, že kolem mě mám jako špatné zkušenosti s těma chlapama a já jsem měla takový to, jakože tak a já nechci, aby mě to moje dítě, jaký chlap prostě zkazil. Takže přemýšlela jsem o tom. Teďka to není úplně aktuální, ale já se hrozně bojím toho, že nebudu schopná to dítě jako finančně zajistit. Že já jako za prvý to s penězma neumím a za druhý ten příjem, prostě když bych byla na mateřský, tak já nevím, jak bych to jako zvládla. My jsme asi jedli trávu v lese. Ale dokážu si to představit i tím, že mám jako ségru, mamku, že by ho dělali tak, že by se to dalo zvládnout, ale já se nejvíc bojím těch financí prostě. Děkuju. Tak jo, tak jdeme na to. Další otázka ode mě. Kdo první přišel s tím nápadem pořídit si rodinu ve smyslu, jako ty s Michalem, abyste měli ty děti, jestli to bylo od tebe nebo od Michala? A měli jste v plánu i jiné varianty, protože já jsem koukala na jedno vaše video, kde
vlastně vysvětluje, že je možnost i nějaké adopce nebo pěstounství nebo něco takového. Já musím ten nápad, to autorství toho nápadu stát, založit rodinu, jako naprosto spravedlivě přičíst Michalovi, protože tento téma u nás doma otevřel na seriózní rovině. Do té doby to byla taková sranda typu, jako že jsme někde byli a někde jsme třeba pařili, nebo jsme byli na dovolený a užívali jsme si ten luxus svobodných mladých mužů a říkali jsme si, ježiš, tak tohle bychom s dětma rozhodně nemohli dělat a, to, a tady bychom museli hlídat a přebalovat a byla to spíš taková legrace. A pak on nastolil tu otázku a řekl, hele, já to myslím vážně. Já bych jako tu rodinu opravdu chtěl a dokážu si představit, že budu doma a chtěl bych být doma na rodičovský, to je pro mě jakoby vize, kterou, kam bych jako se chtěl jako jednou dostat. No a on byl, Míša, na začátku našeho vztahu ten, který mě jako hrozně uháněl a byl takový jako hr a bydlet spolu a pojď a vememe jak se. Jak jsem to viděla, jak jste se seznámili. Nejlépe jako přivázat mě doma ke stolu, abych už někam nikdy nešel. To je samozřejmě nadsázka. Ale takže Michal je hodně rodinný typ, má velkou rodinu, má dobrou rodinu, jsou hodně jakoby početní a jsou to takový jako Ewingovi a má strašně kvalitní rodinný vztahy. Já jsem z rodiny, kde je hodně rozvodů, hodně rozpadů a tak dále, takže pro mě byl tímhle tím motivátorem a u něj to začalo všechno. A pak se ptala, jaký byly ty možnosti? No, jaký byly ty další možnosti, že jste si vybrali zrovna tuhle? Jo, možností bylo víc. My bychom teoreticky mohli jako single muži bez registrovaného partnerství tehdy žádat o adopci nebo o osvojení dítěte, přesněji. Ale když jsme zaznamenávali i od našich přátel, i vlastně od těch úředníků, jaký jsou ty podmínky, jak se k tomu ten stát staví, že by tě stejně jako single muže, nebo i jako pár, kdyby to šlo, zařadil až úplně nakonec, dostali by přednost vlastně i ženy samoživitelky, protože to jsou ženy, tak a dostali by přednost i nesezdaný páry. Jo, ale gay pár pro ten stát není zajímavý, nebo tehdy nebyl tak zajímavý, tak jsme si říkali, tak proč bychom se jako tomu státu vnucovali, že mu můžeme s něčím pomoct, že můžeme třeba zachránit dvě děti z ústavu, aby tam nevyrostly, aby mohli mít jako klidný domov, proč tomu státu jako podlejzat a lhát a upravovat, nebo nelhát, ale jako přizpůsobovat ty podmínky tak, aby jsme toho dosáhli, když existují i jiné cesty. No a pak už jsem mluvil o tom setkání s těma klukama, co čekali syna, formou náhradního mateřství a když jsme se o tom začali opravdu seriózně zjišťovat všechny informace, tak jsme usoudili, že to je pro děti a i pro nás nejbezpečnější, legální, právně ošetřená, eticky ošetřená cesta, protože náhradní matka, tak jak ji máme my, to není po česku takzvaně, to znamená, že její motiv nebyl finanční, nedělá to pro peníze, dělá to proto, že chtěla v životě udělat něco, chtěla někomu dát v životě něco, co ti lidi by bez ní neměli. A to je přesně náš případ. My kdybychom neměli jí, tak nejsme tátové. Já to jako trošku nepřesně, a neberte mě za slovo, nebo neber mě za slovo, přirovnávám jako k darování nějakého orgánu, který můžeš postrádat. Je to taky velký zásah do tvýho těla, je to taky velký zásah do tvýho soukromí. Musíš taky v sobě najít jako obrovskou odvahu to udělat a musíš to mít hlavně tady srovnaný, že to chceš udělat. A nemůžeš to dělat pro peníze. To nejde. A na tom je postavení náhradní mateřství, že když se nějaká žena rozhodne, že někomu porodí dítě, tak to musí hlavně chtít udělat, protože to chce udělat, a ne protože musí, protože nemá peníze. Takže my jsme si tohle ty všechny hodnoty, priority srovnali, všechno jsme si vyřídili a rozjeli jsme tenhle ten náročný plán, který vyšel. Díky bohu za to. Tak jo, teď jsem na řadě já. V jakých situacích tvýho současného života by si chtěla být zase dítě? Hlavně po obědě, aby si mohla jít lehnout. Já by byla teďka tak hrozně hodný dítě v té školce, já bych první spala a poslední by mě budili. To bych si strašně přála. Jak jako celkově ta dospělost prostě mě nebaví, že jo? Už to není samý povinnosti a složenky řešit a takovýhle a zase tam někde něco nejede. Takže asi tak, no. Já s toho souhlasím. Já když děti nechtějí takhle po obědě u nás spát, tak právě jim říkám, počkejte, až budete chodit do práce, tak jak rádi budete chtít spát, no. Tak jsi na řadě ty teď s třetím. Já jsem tě chtěla poprosit, jestli bys s naším jako divákům mohl říct vlastně, jak dlouho trvalo to, než jste si zařídili tu náhradní matku, ona je teda z USA. Ano, z USA. A kolik to stálo třeba času, jestli můžeš říct, kolik to stálo třeba peněz.
Tak jo, tak já začnu od začátku. Já už jsem vlastně zmínil, že tenhle ten systém, který jsme zvolili my, je v současné době za platného právního prostředí v České republice nejbezpečnější pro takovouhle rodinu, protože v Americe náhradní matka je normálně soudem uznaná náhradní matka. Po porodu se můžete s ní domluvit a vy sami rozhodnout, jestli chcete, aby třeba byla napsaná v rodném listě nebo nebyla. Ten americký soud vám dá i možnost napsat do rodného listu dva otce, ale v Česku to ještě úplně nejde zpraktikovat, takže my jsme tuhle možnost nevybrali, takže my máme holky, která každá z nich má v rodném listě napsaného svého biologického tatínka a každá z nich má jinýho biologického tatínka, Maruška mě a Adelka Michala, protože ten proces byl náročnější v tom, že vlastně to je umělý oplodnění a ta náhradní matka není biologickou mámou. To nejsou její geny. Ona nenosí svoje vlastní dítě. Ona nosí dítě, který vznikne z vajíčka dárkyně. Takže další to je ženy. Jako to je anonymní, ano, přesně tak, anonymní dárkyně. A ze sperma, který se spojí se sperma vlastně jednoho z těch dvou. V našem případě tedy vznikly dvě sady vajíček. Ta první sada byla oplodněna mnou, mým genetickým materiálem, a ta druhá sada Michalovým, a potom embryolog vybíral ty nejlepší kousky na umělý oplodnění. Po prvním pokuse vybral jednoho z nás, jak jsme se rozhodli, to nebudu říkat, kdo byl první, a to nevyšlo. Takže jsme byli smutní a hodně jsme to řešili, protože nás to stálo hodně úsilí. Přestěhovali jsme veškerý ten genetický materiál potom do jiné kliniky a měli jsme druhý pokus o umělý oplodnění. A tam teda ten doktor sám přišel s nápadem, co kdyby jsme použili dvě embrya a od každého jedno. A my jsme řekli, no tak jestli to můžete udělat, tak za nás jedině OK, zvýší to šance. A on, jo, a nebojte se dvojčata, to je jako, to byste měli hodně velký štěstí, to bude jedno dítě. A my, no tak dobře, tak jo. Naše náhradní matka to taky odsouhlasila, souhlasila s tím. Tak se tak stalo, no a tak, jak se zvyšovaly hodnoty toho hormonu, tak jsme čím dál tím víc začali věřit tomu, že to budou dvojčata. Tak stalo se, takže vlastně holky mají každá svýho tátu a biologicky jsou od jedné matky, což je ta dárkyně vajíčka. A já jsem teď asi utek úplně z otázky, víš, na co se ptala? Mě i zajímá tohle, jo. Jsem s tím hrozně fascinovaná. Kolik to stálo času a peněz? Jo, a jak dlouho to trvalo zařídit ještě? Myslím, že to trvalo 3 roky, že od toho okamžiku, kdy my jsme si řekli, chceme být tátové a spustili jsme celý ten administrativní proces a plánování a nadčasování, tak to trvalo 3 roky do okamžiku, než jsme drželi naše dcery v náručí. Takže je to celkem dlouhá cesta, ale jde to i rychleji. Pokud budete mít jako najdete dobrou agenturu rychle, budete mít štěstí, že ta agentura pro vás bude mít dobrou náhradní matku, což to samo hledání taky trvá dlouho, protože ta náhradní matka se s váma k vám musí hodit a vy se musíte hodit k ní, takže tam psycholožka vlastně rozhoduje o tom, jestli tě s tou náhradní matkou opravdu spojí a je to její odpovědnost, protože to je její práce, že řekne ano, tyhle ty dva kluci jsou schopní být rodiče a já je mám prověřený psychotestama, což jsme podstoupili, a zároveň řekne a tahle náhradní matka je dobrá pro ně, protože si budou rozumět. Jo, a my jsme měli jeden pokus, takže u nás to klaplo, poznali jsme naši náhradní matku a všechno fungovalo dobře, takže jsme neměli důvod jako hledat novou. No a kolik to stojí peněz? No to je hodně citlivá otázka. My ostatně máme podepsanou jenom i... Jenom jestli to máte jako celkově. Jo, já máme. Já počítala i cesty, nebo no, takovýhle jo. Jako... Tak to úplně přesně nevíme, protože už jsme se dostali do fáze, že jsme rezignovali na to ty náklady jako počítat, že bychom se jako zbláznili. Ale samozřejmě jsme žili několik týdnů, 2 měsíce, možná v součtu v Americe, to taky něco stojí. Platili jsme tam výdaje na zdravotnictví, platili jsme pobyt v nemocnici, platili jsme každý rentgen, každý ultrazvuk, každý odběr krve. A to všechno jsou tak extrémní částky, že vlastně kdo v současné době nemá našetřených nebo možnost mít třeba jakoby víc než 2 miliony korun, tak by si to vlastně nemohl dovolit. Takže hypotéku na děti. Jo, vlastně jo, no. Hypotéku máme na barák, ale na děti jsme si ji brát nemuseli. Ale je to strašně drahý, ale není to drahý. Lidi si možná myslejí, že teď jako naše náhradní matka bude milionářka, protože jako do toho šla. To vůbec není pravda. Ta částka nebo ty peníze, které dostala za to, že nám věnovala čas ona,
je vlastně jako srovnatelný s jejím mzdou za ty měsíce, který nám věnovala. A není to tak, že by na tom zbohatla. To se nedá fakt dělat pro peníze, tohleto. Tam je největší výdaje byly za právníky a za zdravotní péči. Já to chápu i s tou mámou, ale mě to spíš zajímalo, kdyby třeba někdo do nás kouká, tak o tom přemýšlel, aby věděl, kolik má být našetříno, nebo takový v globálu, ale je mi jasný, že to prostě musel být hrozný kotel. Jo, je to hrozný ranec sami, ne, že bychom byli tak bohatí, že bychom si řekli, tak teď už to počítat nebudeme, ale pak jsme se dostali do fáze, kdy už, jako jsme říkali, tak dobrý, no tak další výdaj, dalších 10 000 jsme někam poslali, ale to už ani psát nebudem, to jako... To bys, jako nechceli, vlastně nevíme úplně do koruny, kolik to přesně bylo, ale zvládli jsme to, nejsme na hranici bídy, já makám jako šroub, aby jsme to všechno zvládli a jde to, funguje to. Ale pokud by to někdo chtěl jako podnikat v Česku, což já bych třeba jako z toho právního hlediska moc nedoporučoval, protože v České republice žena, která vám porodí dítě, je ze zákona jeho matka. A když by si to z jakýhokoliv důvodu rozmyslela, tak jste namydlený a o to dítě přijdete. Stejně tak samozřejmě jí jako náhradní matce nikdo nebude garantovat, že vy nejste magoři. Mm-hmm. Jo, a to jsou věci, které my jsme chtěli ošetřit a proto jsme si zvolili tuhle mnohem dražší cestu. Mm-hmm. Tak, vadilo by ti, kdyby tě vychovávali dvě mámy nebo dva tátové? Hele, já proti tomu absolutně nic nemám. Mně se to strašně líbí. Ale já nevím, jestli, teď když jsem dospěla, jestli to můžu jako říct, že protože jsem vychována tou mámou, tátou, teď jako ne, já nevím, mě by to jako asi nevadilo zase mít dvě mámy, takže to by se asi hodně řešily šminky a to by mě bavilo, dva tátové, tak zase bych byla třeba praktičtější do života. Já absolutně nemám nic proti tomu, ale tím, že už jako je mi 30 a vychovali mě mamka s taťkou, tak si to nedokážu jako představit, teďka jakoby zpětně. Ale kdybych se tak asi narodila, tak jako... Co jako? Jo, to je, já myslím, že to je naprosto správná odpověď a jako dává to i odpověď na moje přemýšlení, že když se mě jako právě lidi ptají a nebude jim chybět někdy maminka, tak já si řeknu, no, jako je to správný dotaz, je součástí ten dotaz celého toho procesu, ale ptám se, a nechybí ti teď někdo, koho jsi neměl během dětství, jo? Že se narodí děti, kterým třeba umře rodič a vyrůstají bez něj a pak se ho ptát prostě v 15, nechybí ti tatínek, když toho člověka jako fyzicky nepoznal, neměl ho od začátku a měl to nastavený v rodině jinak, tak to dítě to přece nemůže trápit, že jako nemá. Samozřejmě asi se holky dostanou do fáze, kdy se nás na to budou ptát a kdy budou říkat, hele, tamhle Jaruška od nás ze třídy má maminku, jak to, že já ji nemám, ale tak na to my jsme jako připravení a jsme rozhodnutí k tomu přistoupit naprosto jako otevřeně a odpovědně, takže píšeme diáře, vlastně i na Instagramu, to je takový náš deník, takže jednou si to všechno můžou projít a budou vědět úplně všechno. My jako před nimi nezatajíme vůbec nic a řekneme jim úplně všechno, co víme i o té dárkyni vajíčka, aby věděli. Není tam možnost se s ní potkat, ta dárkyně si to nepřeje, protože už v tuhle chvíli je pravděpodobně matkou více dětí ve Spojených státech a možná i v Evropě, takže to ne. Ale já jako věřím, že to, že holky mají okolo sebe teďkon tolik ženských vzorů, úžasných to ženských vzorů. To jsem si taky říkala, že tam nebude chybět ten jako ženský element, protože určitě máte kolem sebe ženský. No jasně, jasně. A kámošky a mamky. Babičky, no přesně tak, jo. Dobré. Teď jsi na řadě, ty čtvrtá otázka. My už jsme vlastně na to odpověděli. Já jsem se tady chtěla zeptat, jestli se dvojčata narodila náhodou a ne, jestli bylo v plánu jedno dítě, nebo jak to jo. Vlastně bylo. No, to už jsme říkali, bylo v plánu jedno a to, že se narodili dvě, byla víceméně náhoda, ale úplně v prvopočátku jsme do toho šli tak, že budeme mít jedno dítě. A tak jsme na to byli i psychicky nastaveni. A pak jsme si vlastně jako chvilku jako lekli a říkali jsme, dvě děti, jak to zvládneme, teď dvojčata, to je přece řehole. A naše moje tchýně Blanka, když jsme jim to dali jako dárek k Vánocům, babičkám a dědům takovou knížku a tam byl takhle položený ultrazvuk a oni to otevřeli a ty tam viděli ty dva bobíky, tak já tu reakci zahraju, ona udělá. Dvojčata, no to se všichni zblázníme. A na to si potom jako vzpomeneme pokaždý, když je nám k zbláznění. Hlídá tchyně. Jo, babičky jezdí v obě, střídají se, jezdí jednou za měsíc, teď už třeba jenom na 3-4 dny, měsíčně každá, ale když jsme přiletěli z Ameriky s dětma, tak u nás byli několik týdnů v kuse a nám
nám to pomáhá v tom, že nám pomůžou s takovýma rutinníma věcma, na který už nám nezbývá čas, jako třeba vyprat a vyžehlit prádlo. To jasně. Moje tchyně je úplně úžasná ženská, která miluje praní a žehlení. To je prostě, to je dar z nebes. Oni nechci. A ono pak to je, jakože třeba ségra má dítě, už vlastně boženě jsou tři, tak pak to bylo, že potřebovala třeba jenom půl hodinu denně, aby se aspoň osprchovala, jo? Že nejde jenom o to třeba naučit se o to dítě starat, nebo to, že nevím, jo. No a to je pravda, že pokud jako chcete pomoct nějaký svojí kamarádce nebo komukoliv, kdo má ve vašem okolí dítě, tak tam fakt jděte jenom na půl hodiny a vemte kočár ven, ať se vysprchuje. To je, myslím, docela praktická věc. Tak jo, ty jsi mluvila o svojí ségře, tak mě zajímá, když vy jako holky máte tu tendenci vytvořit takovou tu jakoby pevnou partu a jste jako parťačky, zároveň si dokážete namlít hubu, když na to dojde, nebo znám takovýhle sesterských párečků. Hodně jsme se rubali, no. Sesterských párečků hodně, ale asi se jako bavíte o rodičích a mě by zajímalo, jestli bys mi mohla poradit, co jako táta dvou budoucích puberťaček za pár let mám udělat pro to, aby si o mě nikdy neřekl, že jsem trapnej starý debil. Hele, já to nevím. Jako já si myslím, že když vy je milujete, věnujete se jim a všechno, že oni si to můžou třeba pomyslet, ale myslím si, že vám to jako neřeknou. Jo? A to fakt je takový, že si myslím, že oni budou v té pubertě a vy budete od nich jakoby dál věkově, tak oni si to asi budou si to myslet, vaše názory budou jiný, oni budou mít ty své pravdy, takže možná si to pomyslit. Já si myslím, že bude lepší, když vám to jako neřeknou. Ale vy je vychováváte podle toho, co vidím, tak jako úplně si myslím, že budou šťastní a možná nevyžádaný rady, to jsem nesnášela. Jako když jsem byla v pubertě, tak jako ježíš, co to máš na sobě, tak to bylo, dej mě pokoj. Jo, jakože já jsem vypadala jako hovado, ale prostě jako kolotoč barevná jsem byla, já na to vůbec nemám cit. Tak táta vždycky, prosím tě, co to, a já, dej mě pokoj. Takže asi nevyžádaný rady jediný. Jo, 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 já se to beru k srdci, protože já už se to učím teď, protože třeba holky dostaly nedávno, jsme jim koupili někde v Primarku gumáky. A vlastně od té doby nebylo počasí na to, aby jsme s nimi šli v dešti ven. A oni jako strašně rádi si teď, když dostanou nějaký strakatý šaty, tak nějak jako nevím, co se jim v hlavě stane. Podle mě si vzpomenou na Lenku Kořínkovou, leč i když ji neznají. A běžej si obout k tomu ty gumáky. Ale tak my je v tom necháme, dokud je to baví, tak ať v tom chodí. No. Myslím, že to taky baví takhle u těch dětí. To je spíš takový, to, že já když přijdu a tati pomoc, tak v tu chvíli raď a pomáj, ale ne jako, že nevím, zastrč břicho, nebo tohle. Dobře, dobře. Tak já se to beru k srdci, děkuju. Tak a já teďka se ptám, že jo, na poslední otázku. Jak funguje chod domácnosti? Jestli oba pracujete, ty a Michal, nebo prostě jak máte rozdělení třeba uklízení, jestli máte směny, tabulku v Excelu nebo tak? Tak chod do domácnosti funguje tak, že Michal je doma na rodičovský dovolený, dovolený v uvozovkách, to všichni máme, kteří se teď koukají, tak se otřeli čelo, spocený. Já chodím do práce a ještě občas si přivydělávám nějakýma věcma jako bokem, aby jsme to utáhli, protože to samozřejmě je jako náročný barák, čtyři lidi a s rodičovskou v České republice to taky není valný, ale díky bohu aspoň za ní, protože jsou státy, které nemají vůbec nic, takže to je vlastně jako docela dobrý systém. Co se týče uklízení a tak i Michalova hlavní pracovní činnost teď je postarat se o děti, oblíknout je, nakrmit, zabavit je, unavit je a aby byli spokojení. A tak, co jako zbývá okolo, tak děláme tak jako na půl, anebo kdo má volné ruce. No. Mně nevadí luxovat, Michal to nemá rád. Mě úplně jako nebaví fungovat v kuchyni, přestože jsem vystudoval hotelnictví a turismus, tak je to u nás doma Michalova práce. Já jsem říkala, že hodně peče. Hodně peče. Na jo. Instagramu. A on je schopný stát i třeba jakoby ve 2 hodiny, ve 4 hodiny ráno a zadělat těsto nebo vyndat něco z trouby a tak, takže jeho to baví. No a péči o zahradu to spíš dělám já. Péči o trávník třeba má rád Michal, takže ten se věnuje trávníku. No a tak jako fakt, kdo má volné ruce, jako netrpíme žádným jako mindrákem nebo komplexem toho, jako že tohle je tvoje a tohle je moje práce a já na to ani nesáhnu. Samozřejmě v momentě, kdy už po třetí se projdu po obýváku a nalepí se mi drobky na holou nohu, tak
vysavačkoli. Dupro, vysavač a radši to vyluxuju, protože to ne, jako ne, nesnáším. A není to tak, že bych jako si sednul do křesla, otevřel bych si Reflex nebo něco ke čtení, Blesk a řekl, je táto, vyluxuj, ty jsi doma, tak nemáš co dělat. Já chodím do práce a ty chodím, se starý o domácnost. Jo, já chodím do práce, přesně tak, to ne. Prostě kdo má volný ruce, tak maká. No. A kdo má energii, taky samozřejmě. A já musím teda říct, že Michal je úžasný v tom, že jemu nevadí ráno stát dřív a já jsem spíš jako noční pták, takže jako já pracuji rád do noci a Michal mě ráno nechává vyspat, což je super. A teď už nejsou ty děti ráno tak jako náročný na péči, že stačí, když se jim pustí pohádka, vytáhnou se nějaký Lego, nějaký domino a oni se docela vystačejí, než nabidou tu energii a pak to jako v 10 rozjíždějí a pak jedou teda jak Spice Girls až do večera. Tak a poslední teda dotaz ode mě. Jo, no, o tom jsme se vlastně bavili, o tom, jestli by si byla single máma. A teď ještě jako složitější otázka je, dokázala by si udělat něco podobného jako naše náhradní matka, když by si měla třeba kamarády, už by si měla vlastní rodinu, jo? Mm-hmm. To by byla podmínka, že už bys měla vlastní děti. Dokázala by si někomu vlastně cizímu, nebo ne tobě s tebou intimně spjatýmu člověku odnosit dítě? Je docela zapeklitá otázka. Ale pokud by to měl být jako kamarád nebo nějaký jako ségra třeba, že už by nemohla, tak bych jako nepřemýšlela, tak bych to určitě udělala. Ale nemyslím si, že bych se mohla stát takovou, to jestli to můžu říct, jako profi náhradní matkou, jako, je ta, jako byla ta vaše. Ale pokud by to byla rodina nebo prostě známí kamarádi, tak asi bych do toho šla. To bych byla jak ta z přátel Phoebe, jako mu bráchu strojitě by, svým štěstím bych se narodili paterčata. No jo, tak aspoň bys nějak to potom komu předávat nevyžádaný rady. No. Svým náhradním dětem. Ale zase by to byla výhoda, co teď jako zlehčím, prosím, jako dámy, kteří to budou sledovat a nemají třeba pro tohle pochopení, že i na Instagramu si píšu s pár ženskýma, který jako píšou, já bych to svoje dítě nedokázala odložit po porodu. Já to chápu, je to samozřejmě velmi intimní věc, ale nejsou to vlastně tvoje biologické děti. A pak mi napsala jedna paní, která byla strašně vtipná, píše jako, že by strašně jako ráda viděla tu naši náhradní matku, že jí jako to zajímá, jaký je to člověk a jaká je to ženská, že jí obdivuje a že jí vlastně jako na jednu stranu závidí, jako protože ten porod jako i ona si užila, byl pro ní jako úžasnou věcí, i těhotenství pro ní bylo úžasný, ale pak ten první rok se starat o toho sviště, tak to je vlastně jako dobře, že jí to nepotkalo a ten první rok byl teda fuška. To. No, to bylo to stačilo se ségra, kolik jsme měli, ale ségra měla třeba hrozný těhotenství a hrozný porod a děti už nechce. Jakože říkala, to bylo fakt nejhorší, co když zažila, a jako stačilo. Ale taky takhle třeba můžu říct, že o kamarádům odnosím vám dítě, ale myslím si, že by to bylo taky pro mě hodně těžký, i když by to nebylo jako můj genetický materiál, jestli to takhle můžu říct, ale prostě předat člověka z mýho těla, který tam se mnou bydlel, do rukou těch jako rodičů. Je to těžký. A proto je strašně jako důležitý, aby to někdo hlídal, aby ti někdo jako dokázal nakouknout do hlavy a říct, máš na to, anebo nemáš na to. To je strašně důležitý. A to je mi strašně jako líto spousty kluků v Česku, který hledají náhradní matku a mají jako x pokusů o hledání a jsou nešťastní z toho, protože se jim prostě o to přihlásí holka, která si to ani neumí představit, ale vlastně vidí jenom vidinu peněz, že by to chtěl udělat pro peníze, což je prostě blbý, no. Ale jako já neodsuzuju vůbec žádný způsob toho, jak se lidi rodí nebo přicházejí na svět, protože ta touha založit rodinu je v každém z nás strašně zakódovaná a nemyslím si, že by měla, když už máme moderní metody, tak ať je někdo neplodnej, nebo třeba náhradní materství využívají v Americe třeba holky, které jsou po rakovině a už nemají vlastně čím rodit, nebo jak porodit, tak si nechali zmrazit vajíčka a teď díky náhradnímu materství jsou mámy. Což je přece úžasný, že to jako jde. Je to taky. Já jsem měla jeden teda díl jako o Martině, která je jako trans. Viděl jsem, skvělý. A že oni si taky vlastně nechávají si prostě ty spermie i vajíčka si jako zmrazit, že by pak mohly být třeba děti, což je taky super. Takže hurá za novou dobu. Tak jo, tak já moc děkuju. Já děkuju, díky, že jsi tady se mnou natočil video a mějte se krásně, dole teda všechny odkazy. Chtěl bys ještě něco sdělit světu? Já bych chtěl říct světu to, že byste měli být rádi za lidi, jako je tady Lucka, protože přirozených a takhle spontánních lidí je
Na trhu málo. Budu řvát jak král. No ale to, je to fakt, já jsem vlastně tě neznal osobně až do nedávna, pracujeme v jedné firmě, takže jsme se potkali při práci a projel jsem si spoustu videí a jako pro mě jako pro začínajícího člověka na YouTube, i když v médiích pracuju roky, je strašně jako vidět, jak to někdo jako dělá opravdově a někdo jako uměle a tenhle ten kanál, teď nemyslím jí, ale tenhle ten kanál je naprosto jako originální a jako realistický, protože jako otevřených lidí, kteří mají takhle otevřenou mysl a je to na nich poznat, je strašně málo a já si jich strašně moc vážím, protože zvlášť, když žiješ jako v netradičním svazku nebo děláš něco, co není normální nebo normativní, tak lidi strašně rychle a strašně jednoduše odsoudějí něco jako, a nebo někoho, koho ani neznají. A to byla asi vlastně byla moje message na závěr, no. Suďte jenom ty, co znáte dobře. To je asi správný. Já strašně děkuju, teď jsem dojatá. Sledujte můj kanál, sledujte Davidův kanál a mějte se krásně, páčko. Čau.